Od listopadu 2014 je primátorkou hlavního města Prahy poprvé žena. Zastupitelkou je od října stejného roku. Co se od té doby v Praze změnilo, splnila paní primátorka očekávání těch, kteří ji do funkce navrhli a jsou spokojeni i Pražané? Vítejte u pořadu Otázky pro primátorku, který vysíláme z historických prostor rezidence pražských primátorů. Paní primátorko, dobrý den. Dobrý den. Děkujeme za pozvání. Prosím. Můj první dotaz. Co za tu dobu, kdy jste ve funkci, co bylo pro vás jaksi vnitřně nejhorší? S čím jste se nejvíc potýkala jako Adriana Krnáčová? No, já si myslím, že když člověk narazí na věci, které nejdou, respektive vám řeknou lidi, že nejdou, přičemž víte, že jdou, a na tu neochotu hledat řešení, to bylo asi to nejtěžší. No a naopak, co vám za dobu působení ve funkci, jak si vnitřně udělalo nebo dělá největší radost? Právě ten opak, že se najdou i lidi, kteří pomáhají tomu řešení, a v poslední době největší radost mi udělalo pravomocné stavební povolení na dolní část Václavského náměstí. O tom ještě budeme samozřejmě mluvit, no ale vůbec, když projíždíte Prahou, tak jak je to? Vidíte všude jenom ty profesionální problémy, jste profesionálně deformovaná, anebo si můžete tu Prahu vychutnat bez toho, aniž by se dívala, abyste se dívala tím profi pohledem? Tak já Prahu mám strašně ráda kvůli tomu, že každá městská část v sobě obsahuje něco jiného. Můžete tady najít velkoměstské městské části, pak dokonce městské části vesnického typu, tak si myslíte, že jste v jižních Čechách, a můžete najít sídliště. Je to strašně různorodé to město. Ale je pravdou, že když chodím po jednotlivých městských částech, tak si všímám, co se děje v té městské části. To znamená, zda je vyklizeno, zda je opravdu. Je to tam. Nemůžu to odmyslet. No právě. Praha je teď dost v takovém rozkopaném stavu. Řekněme, je plná uzávěr, objížděk a uzavřených výstupů z metra a do metra. Bylo to všechno takhle naplánované? Bylo skoro všechno, až teda na to uzavření toho mostu, ale jinak ty uzavírky byly plánované, protože v podstatě Praha je živý organismus a v podstatě musíte opravovat některé věci bez ohledu na to, zda náhodou se blíží volby nebo se neblíží volby. Prostě je to tak. No právě to byly některé výtky, že právě v době, kdy je před volbama, mají se stříhat pásky a jak si zdůrazňovat to, co se povedlo, tak bylo mnoho problémů. No tak samozřejmě někteří politici to v minulosti možná tak měli, že poslední rok si vzali dvouměsíční dovolenou a odjeli do Himalájí. Já taková nejsem. V podstatě si myslím, že je důležité to, co je naplánované, aby se dokončilo, bez ohledu na to, že jsou volby nebo nejsou volby. A já si myslím, že to i pozitivně ocení Pražani, že teda opravdu se opravují ty věci. Byli jsme často kritizováni, že tedy neinvestujeme. My aspoň samozřejmě velké stavby se nedělají, ale jsou věci, které je potřebné opravit. A konec konců, jako tak to děláme. Jeden příklad za všechny, to je uzavírka v prostorách metra Budějovická. Mm-hmm. Pan starosta Prahy 4 si postěžoval v médiích, že o tom vůbec nevěděl, že magistrát ho neinformoval. Jak to je? Jo, tak možná ne konkrétně pana starostu, nicméně s jednotlivými odbory z Prahy 4. Náš odbor majetku je v kontaktu minimálně 3 roky a snažíme se, aby se ten neutěšený stav, velice špatný stav, napravil. Jsou tam některé účastníky toho, ty diskuse, jak například některé firmy, které tam sedí, Česká spořitelna, případně DBK, které bránili tomu, abychom mohli udělat tu opravu. Až to nakonec dopadlo tak, včetně Prahy 4, že jsme museli vyhlásit havarijní stav a díky tomu můžeme pokračovat troška svižněji. Ale nebyla to Praha, která blokovala celkovou rekonstrukci toho vestibulu. Ale je potřebné to udělat, protože když je něco nebezpečné, tak to třeba opravit i hned. A 3 roky natahování a diskusí, to je přesně to, co jste se mě ptal v té první otázce, tak to mě velice štve. Pojďme teď, co je asi největší problém, to jsou mosty. Mm-hmm. Už se ví, kdo je zodpovědný za spadlou trojskou lávku?
To se neví, protože probíhá vyšetřování. Policie říkala, že na to má 90 dnů a po 90 dnech poskytne tu svoji zprávu a řekne snad i příčinu a možná označí i toho viníka. Nicméně já můžu říct, že to není jako lávka nespadne ze dne na den. Jo? Prostě právě na této lávce jsme měli výjimečné prostě monitorovací zařízení, které každé dvě vteřiny posílalo informace, že zda ta lávka je v pořádku nebo nikoli. No a vidíte, i navzdory tomu, ta lávka spadne. Měli jsme tam kontroly každoroční, které v podstatě měsíc předtím dokonce Pontex, což je jedna z těch firm, které kontrolovaly spolehlivost těch mostů, řekli, že teda není důvodem uzavřít tu lávku. Takže my můžeme jenom dělat to, co nám odborné organizace řeknou a já prostě nemůžu ani se domnívat, že něco je v nepořádku. Konec konců tam každý týden o víkendu jsem tam běžela přes tu lávku, takže ale zaplať pámu, že se nestalo něco ještě horšího. Kdyby se to stalo v létě, tak je tam podstatně více zraněných. To je lávka, ale teď tady máme poněkud větší konstrukci a to je Libeňský most. To už bylo známo, že je v havarijním stavu. Najednou se zavřel se z ničeho nic, nebo tam byly průtahy, já nevím, zprávy pronikly, že nějakí aktivisté bránili, anebo památkáři. Jak je to s Libeňským mostem? Je byl uzavřený najednou, nebo to bylo plánováno? No, plánováno to určitě nebylo. Každopádně od roku 2016, od března, je jasné, že Libeňský most je potřebné s ním něco dělat. Minimálně ta zpráva Klocknerovho ústavu to říkala. Pak se do toho vložily některé městské části, Praha 7 zejména a v podstatě určité občanská sdružení, která říkali, že prostě potřebují ten most jako zachránit, protože to je kulturní památka. Obrátili jsme se na Ministerstvo kultury a Ministerstvo kultury to trvá až do dnes, to znamená, řekli, že do 19.2. sdělí, zda to je kulturní památka nebo nikoli. Od té doby prostě se nějakým způsobem opravovali, malé opravy se dělaly, ale co se konkrétně dělalo na tom mostě, to nevím. Nicméně minulý měsíc Klocknerův ústav poskytnul zprávu a na základě toho z nějakého důvodu ředitel TSK rozhodl, že most je potřebné uzavřít. A paradoxním způsobem to nějak zapomněl sdělit primátorce hlavního města a radě hlavního města. No a to považuji za velké pochybení, protože myslím, že by se nebylo nic stalo, kdyby sdělil tuto informaci, my bychom to na radě hlavního města, protože to bylo v pondělí a v úterý, jsme to mohli rozhodnout a seznámit se s tím materiálem, mohl nám to říct, ale ne se postavit před televizní kamery s panem náměstkem a uzavřít ten most. Nebylo připravené vůbec nic, v podstatě nebyly připravené jízdní řády, které pak se vydaly, tak byly špatné, nebyly připravené objízdní trasy a nebyly informováni jednotliví starostové městských částí. To považuji za chybu, ale prostě jako své voli, která prostě je bezprecedentní a minulý týden jsem požadovala odvolání pana ředitele. Jaká bude situace dál? Bude to tak, že lidé budou chodit těch 450 metrů pěšky z autobusu na autobus? Jak dlouho to bude trvat? A nebo přívoz, jestli se ta frekvence zvýší? Dle mé informací je potřebné určitou část jako podepřít, to znamená vystužit. K tomu byly zadány práce. Ty by měly trvat tak, jak jsem byla informována, 1,5 měsíce a poté by se tam mohla vrátit doprava, to znamená tramvajová doprava. Tento stav doufám, že nebude trvat nějako extra dlouho, nicméně, co je důležitější, je rozhodnout o tom, co s tím mostem dál. To znamená, zda tedy budeme rekonstruovat, anebo se postaví nový most. To znamená, zbourá se tento most a udělá se mezinárodní architektonická soutěž na stavbu nového mostu. Dle mého názoru, jak jsem mluvila s panem docentem Kolískem z Klocknerova ústavu, nedoporučuje, aspoň tak mi to říkal, nedoporučuje v podstatě rekonstrukci toho mostu, protože i ty nosní pilony se ukázaly po těch dvou letech, že by potřebovaly velký zásah a to by nebylo ani finančně únosné, protože kdybychom srovnávali stavbu nového mostu a rekonstrukce starého, tak by nás to vyšlo na stejnou sumu. Takže jak to bude, to se dozvíme zhruba ke konci února.
Určitě, já si myslím, že by o takovéto velké věci mělo rozhodnout zastupitelstvo na základě informací, které získá teda z různých míst, včetně Ministerstva kultury. Pojďme k dalším rekonstrukcím. Jedna z věcí, která trvala 13 let, je dolní část Václavského náměstí. Ta revitalizace právě začala. Proč to trvalo tak dlouho a co tam všechno bude? No, proč to trvalo tak dlouho? Já si myslím, že to byla jedna dlouhá kalvárie. Jedna dlouhá kalvárie, která se skládala z nevůli, z protestu, z naschválu, z neochoty diskutovat, z neochoty ustoupit krok, z neochoty vlastně v podstatě udělat to, ačkoliv všichni politici říkali, že to velice chtějí. Jo. Takže po těch 2 roky jsme diskutovali, a jsme vydiskutovali tu podobu, pak jsme si to odhlasovali a pak nastalo to dlouhé a zdlouhavé vyjednávání s jednotlivými dotčenými orgány, veřejné projednávání, územního rozhodnutí, veřejné, prostě bylo to extrémně náročné. Čili dospěli jste k určitému konsenzu? Ano, dospěli jsme k pravomocnému stavebnímu povolení a já jsem strašně šťastná, protože když jsem nastupovala do funkce, tak jsem řekla, že Václavské náměstí je potřebné změnit. Musí se změnit ten život na tom Václavském náměstí a podmínkou ty změny toho života je samozřejmě ta rekonstrukce, kde získáme větší prostor pro obyvatele, až o 17 metrů větší prostor pro pěší, bude to tam vydlažděné, bude tam osazené více stromů, budou tam vodní prvky, respektive pítka a nový mobiliář, takže si myslím, že to bude výborné. Ale pro mě ten dolní konec Václavského náměstí, to jsou vždycky ty přesmažené párky, jako to tam zhořčicí. To mě vždycky zavane trošku nostalgie. Mě to tam bude chybět. To tam nebude v takovém počtu, ale určitě Václavská klobása tam bude. Jenomže bude jinak. Jo? Bude jinak. Nechceme ochudit obyvatele Prahy o Václavskou klobásu, to určitě ne. Ale musíme to myslet tak, aby tedy v podstatě to náměstí sloužilo tomu původnímu cíli, to znamená společensko-kulturním aktivitám, aby tam bylo možné udělat předzahrádky, aby tam v podstatě neparkovali auta, nebylo to parkoviště, aby tam byl kulturní prostor a aby tam bylo jako skutečně jako bulvar, jako náměstí. Pojďme teď k dalšímu problému a ten je velice čerstvý. To jsou taxikáři, to je problém taxiků. Vy jste svolala před 2 dny, já bych to teda s dovolením nazval jako církevně ekumenickou konferenci všech, kdo provozují tyto služby. To znamená, vy jste pozvala i taxikáře v vozovkách normální a tak Uber. Mm-hmm. Což se nelíbilo těm taxikářům. Proč jste si zvala Uber, když to vlastně pod vás vůbec nespadá? No, my jsme chtěli otevřít ten prostor k diskusi. Já teda myslím si, že když se někdo vymezuje proti někomu, tak je potřebné, aby ten druhý byl taky přizván a vyslyšel si ty argumenty a mohl argumentovat rovněž. Takže pro nás jako město je důležité, aby jsme našli řešení, ne aby jsme se dotahovali s jednou nebo druhou stranou. Opravdu, na to nemáme ani energii, nemáme na to čas a už vůbec nemáme trpělivost na to, abychom v podstatě diskutovali s nějakýma taxikáři, kteří tady chtějí obléhat město. To už vůbec ne. No teď je otázka, jestli vy vůbec na vašem území, na území Prahy se pohybuje něco, co obchází platnou legislativu a vy s tím nemůžete nic dělat. Nicméně ten argument je, ale je to na vašem území. Co s tím můžete dělat? No je to sice na mém území, nicméně na rozdíl například od německého Hamburku nebo Berlína, což jsou samozřejmě zemské státy, které si můžou tvořit vlastní legislativu. To my nemůžeme dělat. To můžou dělat v podstatě ministerstva, protože v podstatě se nejedná o úpravu jenom pro Prahu, ale v podstatě bychom upravovali v podstatě zákon, který je platný pro celou republiku. Takže prosím, tam jsou k tomu ministerstva. My jsme několik let vyzývali vlastně ministerstvo průmyslu a obchodu, aby se k tomu postavilo z novely silničního zákona. Z novely číslo 111 vypadla povinnost zprostředkovatelů. Kdyby to tam bylo, tak už máme vyřešené možná i Uber. Ale to vypadlo v loňském roce. To znamená, znovu jsme se vrátili do situace, kdy nemáme povinnost zprostředkovatele a znovu jsme v tomto nezákonném prostředí. To znamená, v podstatě
Uber operuje na našem území, dle mého názoru a mých poznatků, bez živnostenského oprávnění a tudíž v podstatě vlastně na černo. Jo? A ta kritika těch taxíků je, že v podstatě oni musí platit daně, oni musí dodržovat určité pravidla, když to Uber to nemusí. Mají pravdu. Jenomže ten způsob, jakým právě ten způsob je naprosto zeptat, nevhodný. Jestli jo? Schvalujete to, že ale taxikáři zablokují celou no, Prahu, to vůbec čímž ne. Přispějí k tomu, že lidi si potom budou volat tu konkurenci. No právě, že oni naženou prostě tímto postojem a tímto touto akcí ještě více lidí do náruče Uberu. Myslím, že to je úplně kontraproduktivní. Prostě když zablokuje někdo v podstatě Prahu, která bez tak, jak jste říkal v tom prvním, těch prvních otázkách, bez tak tak je momentálně troška náročnější na tu dopravu, tak s tím naštvou jenom ty lidi. Jo? A já si myslím, že to je naprosto nevhodný způsob, protože co tím chtějí dokázat, aby se najednou změnila legislativa? No tak legislativní proces má určitý rytmus, jo? A to neurychlíme. Jo? My se snažíme apelovat na obě ministerstva, a to teda myslím si, že na tom semináři v pondělí bylo z mé strany celkem jasně vidět, že prostě očekávám od ministerstev, že konečně najdou společnou řeč a nám dají zmocnění, abychom prostřednictvím zákona, abychom mohli regulovat na našem území taxislužbu, respektive i Uber taky. Dobře, a to setkání těch přepravců, jak to na vás působilo? Vzali normální, opět v vozovkách, taxikáři vaše argumenty, pochopili to, anebo budou stávkovat? Rozmluvila jste jim stávku? No my jsme ten seminář svolávali ještě předtím, než bylo jasné, že budou stávkovat. To bylo před několika týdny. To já jsem neočekávala, že prostě oni najednou budou stávkovat. Nám šlo o to, abychom posunuli. No, tak chtějí. Ten rozdíl je, že teďka to už není namířeno proti Praze, ale je to namířené proti ministerstvům, což v podstatě jako jsou taky na území Prahy. Takže oni vlastně budou bez tak blokovat pražskou dopravu. To považuji za nefér, absolutně nefér. A možná, že by si Pražané měli se podívat, kdo na těch vozítkách mají tu značku, prostě, že se připojují k tomu, k ty stávce a ať se jich zeptají, jakože co si zda je to užitečné. Myslím, že to je kontraproduktivní. Legálně nebo ne? Tak najednou vám někdo zablokuje Prahu. Tak oni, když pojedou pomalou jízdou, tak legální to je. Takže některé nástroje máme, abychom pomohli Pražanům jako zmírnit tu nepříjemnost, ale v podstatě některé věci dělat jako nemůžeme odstavit. Ten Uber, to je dlouhodobá záležitost, než se vyřeší legislativa, čili ono no ne, zdá tak se, že v nejbližších měsících se nepohne nic. No já, obě ministerstva mi přislíbila, zejména kooperativnější je samozřejmě ministerstvo dopravy, že v zkráceném řízení do novely se dostane povinnost prostředkovatele. Jo. Já teda doufám, protože ve své podstatě Praha je bitá tím, že ministerstva si nekonají vlastně svoji práci, teda v minulosti. Já doufám, že teďka to už bude jinak. Pojďme ještě zpět k úpravě těch komunikací, po kterých ti taxikáři tedy budou jezdit. My jsme mluvili o dolním konci, tam zřejmě jezdit nikdo nebude, jenom ne, tam naštěstí. No ale s tou magistrálou nahoře před muzeem, tam už s tím nic neuděláme. Nicméně je opět schválena nějaká renovace, revitalizace toho úseku od Hlávkova mostu k Nuselskému. Co všechno to obsahuje? No, já bych k tomu chci říct jenom to, že jsem dnes měl tiskovou konferenci, kde jsem využila poprvé ustanovení paragraf 73 zákona o hlavním městě, kde jsem pozastavila usnesení, které včera odhlasovali naši kolegové bez nás, bez ANO, a to je na takzvanou úpravu severojižní magistrály. Já nemám nic proti tomu, aby se... Čili řekněte teď konkrétně, co odmítáte? Co jste neschopili? No, já jsem pozastavila to usnesení do okamžiku, kdy bude jasné, jaké to bude mít dopady na dopravu a kde konkrétně se mají například jako udělat přechody a kde se mají zúžit ty pruhy. Jo? Protože v podstatě považuji to za nefér, že se takhle do určité míry necitlivě odhlasuje nějaký dokument, který potom má nedozírné důsledky na plynulost dopravy v Praze.
A my jsme chtěli, aby jsme počkali, vyhodnotili si ty dopady, nakreslili si to, udělali vizualizaci a pak, abychom rozhodli. A ne takhle, na základě nějaké tabulky. Takže kvůli tomu jsem pozastavila to usnesení a chci, aby se to diskutovalo na zastupitelstvu, protože to je základní jako dopravní tepna. Takže to je zase na dlouhou trať. No není to až na dlouhou trať, jo. Prostě já nemám vůbec nic proti tomu, když se revitalizují náměstí, když se osazují stromečky a v podstatě dělají se hezké prostředí, nový mobiliář, ale když se sahne na prostě dopravní tepny, základní dopravní servisní tepny a v podstatě budou se tam dělat jako nějaké úpravy bez toho, že bychom vyhodnotili dopady a proto si říkáme, že chceme rozhodovat na základě dat, kvůli tomu děláme datovou platformu v rámci Smart Cities, takže, a kterou chceme využívat ty data na plánování a řízení města, tak chci v podstatě to rozhodovat na základě dat a ne na základě nějakých dojmů. Zmínila jste Smart City. To bude téma našeho příštího rozhovoru. Já vám pro dnešek děkuji, že jste si našla čas a přeji hezký den. Děkuji, já vám také.